lidi, vítám vás dnešního videjka. Dneska to bude ochutnávka tady toho bonbonku. Takový kyselý, mělo by to být hodně kyselý. A je to normálně i ve tvaru lepky, jo, takže s tou můžete umřít normálně. Vidíte to? Tady. To je růžová lepka. Tady prostě, tady, jo, tady. No, jdeme to otevřít. Je to prostě příchutí jahody. Bylo strawberry. Strawberry, nevím, jak se říká, sorry. Výslovnost je úplně hrozná, jo? Co to je, kámo? No, to je jedno, tady jdeme to otevřít. Nějak jako to voní jak po jahodách. Tak to vypadá. Jo. To je strašně kyselý. Ale jako není to tak hrozný, ale až to vycucáte, to nějak pro děti, to je jahodový, kámo. Jako krásný balení. Mám tady ještě jeden. Je tak borůvkovej. Pokud chcete ochutnat i, aby ochutnala i tenhle borůvkovej, sorry. Mluvím jako tatar. Borůvkovej, tak dejte třeba 10 lajků, jo. Klidně i 10 lajků prostě dejte. Potom dejte 10 lajků, pokud chcete ochutnávku tady toho modrého. To je jedno. A čus, další ochutnávky toho modrého.